Údaje o živých lidech antropologové zjišťují při různě organizovaných výzkumech. V minulosti jim poskytovali příležitost vyšetřit velké množství lidí na jednom místě, například totalitami organizované spartakiády nebo koncentrační tábory. V současnosti je účast na výzkumech samozřejmě zcela dobrovolná a její součástí je detailní poučení vyšetřovaných lidí o průběhu a cílech výzkumu. Studované objekty antropologové již od 19. století zkoumají měřením a vizuálním hodnocením. Tradiční dokumentační technikou je po téměř stejnou dobu fotografie. V ojedinělých případech se tvořily také odlitky. Dlouhodobou snahou Ústavu antropologie je tyto metody v co největší míře doplňovat moderními záznamovými a analytickými technologiemi. Ty dovolují v krátkém čase zaznamenat daleko větší množství informací a například vytvořit detailní trojrozměrný digitální záznam lidského těla. Uchované záznamy jsou pak v podstatě okamžitě k dispozici pro různé výzkumné účely. Intenzivně využíváme například výpočetní tomografii. Ta dovoluje pořídit záznam celého lidského těla a jeho vnitřních struktur. Velkým přínosem je například to, že dovoluje zobrazit kosti v těle žijících lidí. Díky spolupráci s lékařskými a vědeckými pracovišti v České republice máme k dispozici databázi stovek celotělových vyšetření a stovek detailních vyšetření obličeje. Jde o jedinečné soubory, díky kterým vytváříme nové metody pro odhad pohlaví nebo dožitého věku u nalezených kosterních pozůstatků. A podstatné je právě to, že zkoumáme lidi, kteří v současnosti žijí v našem regionu. To by tradičním vyšetřením kostí nebylo v podobné míře možné. V oblasti antropologie živého člověka měření a fotografování intenzivně doplňujeme povrchovým 3D skenováním. To provádíme specializovanými optickými skenery. Ty například ve zlomku sekundy nafotí člověka z různých úhlů a z pořízených fotografií vytvoří trojrozměrný model jeho tváře nebo jiné části těla. Celý proces je velmi podobný fotografování a včetně přípravy nezabere více jak několik minut. Vznikne přitom detailní digitální model těla nebo jeho částí. Velmi užitečné jsou například skeny obličeje. V minulosti jsme informace o tělesných rozměrech a proporcích využili například v rámci projektu, který inovoval technické normy upravující rozměrové charakteristiky nábytku. Ty tak ve výsledku více odpovídají české populaci. Celotělové 3D modely využíváme také v rámci naší spolupráce s Centrem Kardiovize 2030, fakultní nemocnice u svaté Anny. Tento výzkum má za cíl zlepšit zdraví Brňanů prostřednictvím prevence kardiovaskulárních chorob. 3D povrchové skeny slouží pro hodnocení rizikového rozložení tělesného tuku. Zdaleka nejširší uplatnění mají na našem pracovišti digitální 3D modely obličejů. Celkem máme k dispozici databázi s více než 3000 mužů, žen a dětí, především z Česka a Slovenska. Nejmladšímu členovi této sbírky a nazvané Fidentis databáze 3D obličejů je 6 měsíců. Tomu nejstaršímu je 83 let. Databáze tak poskytuje neocenitelné a bezkonkurenční informace o obličejích současných obyvatel naší republiky. Umožňuje nám například zjistit, s jakou četností se mezi Čechy vyskytuje určitý tvar nosu nebo rtů, což je podstatné pro identifikaci osob. Dává nám také dobrý přehled o rozdílech mezi podobou mužů a žen nebo změnách obličeje během stárnutí. Přínos této databáze se však naplno projevil při koronavirové krizi. Díky databázi mohly obličeje více než tisícovky obyvatel České republiky okamžitě posloužit k vývoji nových ochranných pomůcek, velikostně a tvarově uspůsobených přímo české populaci. Takto velký vzorek umožnil rychle zjistit, jak velké by ochranné masky měly být. Návrhy bylo také možno porovnat s průměrnými obličeji, které jsme schopni našimi nástroji vytvořit. A tyto průměry převedené do fyzického prostředí technologií 3D tisku mohly být porovnány se skutečným respirátorem. Vyšetřit stejné množství lidí bez databáze by přitom trvalo týdny až měsíce a kvůli epidemiologickým opatřením by to nemuselo být vůbec možné. Pokud nám chcete v našem úsilí pomáhat, kontaktujte nás a staňte se součástí naší databáze obličejů.